Můj další pokus o překonání scénáře 6 je tady. Udělal jsem jednu obrovskou změnu. To změnil jsem si kuchaře na kuchařku. To mění celou hru naprosto od základu. Už to skoro ani není poznat, že je to Robinson. No, vlastně to nemění vůbec nic. Ale udělal jsem to proto, protože tahle ta kartička je prohnutá. A když je tam kuchař, tak je v obráceně a je prohnutá takhle. A mě se tady pořád točí. Tak proto jsem to otočil. Takže máme tady zase 9 věcí, které musím vyrobit. Což je pytel, přidává jednu surovinu při sběru. Deník přidává jednu morálku, teda jedno odhodlání ve fázi morálky. Tenata přidává jedno jídlo v táboře, v produkci. Zeď přidá 2 palisády, Lucerna to chci. Přidává stavící figurku, Prak přidává 2 úrovně zbraní, Lůžko plus 1 odhodlání a 2 životy, když odpočívám, Bubny přidají 2 odhodlání ve fázi morálky, Vor, 1 figurka sbírací nebo prozkoumávací. Tady do začátku mám Suchary, což je jídlo, a zbraň, pistole, přidá jednorázově plus 3 z úrovně zbraní. Tak, můžu jít na to. Morálka přidá 1 odhodlání. Produkce, to je jeden z mála okamžiků, kdy získám plnou produkci. Akce, takže pátek veme psa. Jde prozkoumávat. Já jako vždy jdu takhle. Víc toho asi tady vymyslet nejde. Takže pátek, co pak našel? No, nejsou tam oba zdroje, což se mi nelíbí. Je to řeka, ale jsou tam aspoň 3 objevy. Co já tady potřebuju za terény? Já potřebuju nic pro vás potřebuje. Louku potřebuju, potom potřebuju cihla chce kopce, takže louka, kopce, tady taky kopce, oheň, hory, louka, kopce. Louku, kopce, hory. Louka, kopce, hory. Tyhle 3 terény. Takže já mám přesně ten, co nepotřebuji. Tak, co tam máme? Máme tam zvíře. A 3 objevy. Takže tu řeku tady nepotřebuje ani nic, co nechci. Tamhle hraz, tak já si to označím. Aspoň něco z toho mám. Tak, to je všechno, co z toho mám. Co pak tady máme? Nějakou specialitu a blbost. Blbost je koření, protože hrnec nebudu stejně vyrábět. Koza, ta se hodí, to je super, s ní budu mít kůži, ale já potřebuji 2. Ne, tady nepotřebuji. Potřebuji tady 2 kůže, sakra, tak to mi nestačí. A tady něco speciálního, co jsem ještě neměl. To je tohle. Se hned podívám, co to je. Tady, staré náčiní. Zdarma a bez akce vyrobte 1 vybavení. Nůž pro vás nebo hrnec. Otočte kartu vynálezu směrem vybavením nahoru. Super. Akorát mi tam neřekli, jestli na to potřebuju všechny ty požadavky. Se podívám teda do návodu. Já jsem myslel, že návod potřebovat nebudu. O, tady mám v krabici. Co je to? Jo, to bude... To se asi nedozvím. To je tady někde u toho scénáře. Scénář 6 tam není. No. Tak zase jsem v prvním kole, už zase nevím. Jo. Zdarma a bez akce. Zdarma, co to znamená zdarma? Jakože nemusím zaplatit ty věci? To bych chápal. Ale potřebuju ten terén, nebo ne? Nůž pro vás nebo hrnec? Nůž... Co to vůbec chce? Nůž pro vás nebo hrnec? V hrnci mám koření, to je jenom morálka nahoru. Stejně určitě najdu další hrnce, věci do hrnce. Nůž by se mi určitě hodil, že jo, potřebuje něco nůž. Tady nic nepotřebuje nůž. Tomu se mi nechce ani věřit. Prak.
Opravdu tady nic nechci už? Takže ten ani vyrábět nechci. Pro vás nebo hrnec? Pro vás, a to nemám louku, nebo hrnec, a to nemám kopce. Zdarma. A bez akce. Vyrobte jedno vybavení. A co to je vůbec? Staré náčiní. Aha, takže já jsem šel, prozkoumal jsem to tady, tu řeku, pátek, to udělal. A našel tam starý náčiní. A to teďka jako našel, to, co já si tady otočím, to našel. Takže to je úplně jedno, jestli na to mám nějaký kopce nebo nemám, protože on to našel už hotový. Dobrý, tak jsem si to vysvětlil. A znamená to, že si můžete teda otočit úplně, co chci. To je fajn. To bych mohl otočit něco, co potřebuje třeba hory, a pak už je to nepotřebuje. Takže co jsem to teď? Tady máme. Tyhle dva potřebují hory, takže hory stejně musím objevit, takže to ne. Lůžko potřebuje louku. To je jenom jeden požadavek. Cihly potřebuju, nebo hory, kopce. Cihly potřebuju taky kopce. Počkat, teď ono mi to tam dává vybrat, jenom ty tři. Nůž pro vás a hrnec, takže pro vás vyrobím, no. Nůž nepotřebuju, pro vás potřebuju, hrnec nepotřebuju, takže tady nemusím špekulovat a vyrábím pro vás. Tak. Pak jdu tady prozkoumávat. Chci tam dva zdroje a žádnej totem. Objednávám si to, tak doufám, že mi to takhle doručí. Průzkum. Objeveno úspěšně, ale něco se tam přihodilo. Rozbořená chýše. V houští si narazil na starou rozpadlou chýši. Rozhodni, odhoď tuto kartu, nebo získáš zdarma jedno vybavení, nůž pro vás, lopatu nebo lék. A zamíchej tuto kartu do balíčku událostí a pak se mi něco stane. Pak když si ji vemu, tak mám zlý sny a sníží se mi morálka, to by mi nevadilo. Takže já můžu vyrobit nůž pro vás, lopatu nebo lék. Co mi zrovna nehodí. Už po druhý můžu vyrobit nůž a nepotřebuju ho. Nůž pro vás, lopatu nebo lék. Lopatu nechci vůbec. Nůž by mi aspoň přidal úroveň zbraní. Lék taky mi asi na nic nebude, takže zrovna ho budu potřebovat určitě, když si to takhle řeknu. A pro vás už mám vyrobený. Takže já to chci a vyrobím si ten nůž. Získám zdarma. Jednu úroveň zbraní. To taky potřebuji do konce hry, takže ještě abych mohl zabít kozu, takže dobrý. To je jediná věc, která se mi z toho asi bude hodit. Jestli se teď něčím otrávím a budu se moct vyléčit jenom lékem, který jsem si teďka nevyrobil, se určitě může stát. Jedna, dva, tři poslepu. Takže to jsem něco teda objevil. Ať jsou tam dva zdroje. Nejsou tam, ale aspoň jsou tam tři objevy. No. Je to louka, to taky potřebuju. Že jo? Jo. Jedno jídlo, jedno zvíře, tři objevy. Takže označím si louku. Objevená louka, ještě někde, tady. A už asi nic. Jedno zvíře. Jsem tam dal dvě. Jsem jich tam dal víc. Ježišmarja. Tohle tam mělo patřit. Tak. A tři objevy, tomu nejlepší, co se mohlo stát. Další koza. Tohle, to se mi líbí. Dřevo, to je super. Koza, další kůže, takže už nemusím chodit na zvíře. A velký listy. Bude mě chránit před deštěm. To už jsem velmi dávno tady. To starý náčiní jsem si už dávno proměnil. A to je všechno. A teďka tady
Nic. A ještě zranění. Dostanu dvě odhodlání. A něco se děje. Nehoda. Neočekávaně spadneš do díry a potlučeš se. Polož zranění na nohu své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Takže zranění na nohu. To je noha. Asi jo. Kotník tě, když si to potom vemu, tak kotník tě bolí tak moc, že se sotva můžeš hýbat. V tomto kole může postava se zraněním na noze provádět pouze odpočinek, úklid, anebo stavbu. Stavbu. No, není zlý. Stavbu budu provádět furt. No a horší, že jsem to neprozkoumal. To nebylo moc úspěšný teda. Raz, dva, tři. Takže tohle můžu uklidit. Tohle to si všechno vemu. Jdu na počasí, tam se nic neděje, v noci s ním jídlo. A můžu jít na další den. Kde je nějaká událost? Já jsem tady chtěl ještě něco promýšlet. Jo, tohle jsem chtěl promýšlet. Že přesunu v noci ten tábor. Kdybych ho přesunul sem a pak bude poloviční úroda za okrouhlenou dolů, to je jedna, to bych neměl nic, to nemůžu. Já se tam ani nemůžu přesunout, ani kdybych chtěl užilit to dřevo. No, tak to je smůla. Tak se nikam nepřesouvám. Noční útok. Vzbudilo vás hrozivé zavrčení. Každý hráč utrží zranění. Je-li to možné, podívejte se na horní kartu z balíčku lovu. To je jako hodný na mě, jo. Tak za prvý tam jde otazník na průzkum. Za druhý každý dostane zranění, takže já. A za třetí podívám se na horní kartu z balíčku lovu. Teď nevím, co je balíček lovu, jestli tohle nebo tohle. Musím zase pravidla. Tak kde zjistíme, co je balíček lovu? Tady na začátku nebude to někde popsaný, třeba tady. 7. Pole pro balíček lovu. A 7 je co? 7 je... Zamíchejte karty zvířat. Pamatujte, že tento balíček není stejný jako balíček lovu. Dobře. Takže tohle není, to je balíček zvířat, to je balíček lovu. Tady na to se podívám. Kozel. Tady je stádo koc, už mám dvě v baráku a ještě jedna tady. Má sílu 4, o jedna mi sníží zbraně, dá mi 3 jídla a 1 kůži. To je docela dobrý. Síla 4. To je jediný, co mě může zajímat. Takže kozel na nás útočí, jo, v noci. A abych se hledání zvířete můžu udělat. 3 úrovně zbraní to ani nemám a člověk. Dober horní kartu z balíčku lovu a bojuj se zvířetem, ale ignoruj jeho sílu. Aha. To je zajímavý. Takže já i s tou zbraní 1. No nemůžu, když to chce 3. Ale pořád on je silnější, on má 4. Takže kdybych použil, tak ho můžu stejně zabít. To jde mi na nic. A když to jde pryč, je-li to možné odhoď horní kartu z balíčku lovu? No to zrovna nechci, když je tam hodný kozel. No uvidíme. Tady ještě můžu ze ztroskotaného člunu získat jedno dřevo nebo dvě, když tam dám jednoho nebo dva lidi. To byla akce, která událost, pak je morálka, dostanu 2 žetony odhodlání, pak je produkce, to je na mě hodný, jo, že mi to dá oboje, já tomu ani nevěřím. No, mě to zajíc zabilo, no já dostanu plnou produkci. To je divný, jsem úplně nesvůj. Akce. Takže pátek půjde tady prozkoumávat.
A já potřebuju vyrábět. Sakra, to není dobrý. Potřebuju tu lucernu, na to potřebuju oheň, na to potřebuju kopce. No, takže tady, nebo tady můžu vzít dřevo. Ne, to ještě mi na nic. Není mi na nic. To já snad půjdu pro dvě dřeva, jsem takhle úplně zbytečně. Asi jo, protože já chci postavit tábor a potom střechu aspoň na jedničku. Já jdu pro dřevo zbaběle tady s dvouma pro dvě dřeva. To je trapárna. Já bych mohl zabít kozu a zkusit postavit pytel, pak jít na dřevo. Ale to je zase na normální dřevo, tohle je. Tohle je jiná věc, jenže zase, kdybych tohle to vyrobil a pak šel pro dřevo, já ani nemám kam jít pro dřevo. Tak to už mám zase prohraný. Jestli tady nebude dřevo, tak to mám spočítaný úplně totálně. Tak to teda nevím. No takže nevím. Já bych mohl jít ještě prozkoumávat sem. Nebo tam, to je úplně jedno. To by bylo na náhodu. A ještě otazník. Já teďka dvě dřeva mám. Což je mi na co? Na co mi to je, že mám dvě dřeva? Bych teďka potřeboval stavět tohle. Se na tohle asi vykašlu a postavím tady ukryt. A pak budu potřebovat střechu a nebudu mít dřevo, ale... No jo, co s tím? Já musím pro to dřevo, než tady žádný není. No, tak takhle, no. Nic nevyrábím, přitom je to cíl hry. No, že bych to udělal ještě jinak. Já mám ty suchary, takže možná to udělám jinak. Že bych si tady vzal jenom jedno dřevo. Pak bych šel tady prozkoumávat na náhodu. A tady bych šel taky na náhodu. A nemusím sem takhle blbě, můžu... Můžu třeba sem. Je to možný vůbec? 1, 2. Takže na náhodu, tamhle na náhodu, tohle jedno dřevo. Asi takhle to udělám. Takže, a je tam otazník, takže radši ať přizabije mě, než pátka. Takže já jdu teďka prozkoumávat. Co pak tady bude? Bude tady úspěch a znova otazník, což mě ale nevadí. Protože on je tady stejně. Odstraňuju, používám svatyně. Dole v údolí zahlédneš v lese ukrytou svatyni. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo dobírej karty záhad. Vyhodnoť jeden nález a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Ale když ji tam zamíchám, tak celou noc vás a pak si vemu. Celou noc vás trápily noční můry, o pohanských bozích jste vyčerpaní. Polož přehoz na pole budování, sběr surovin a průzkum na všechny tři. Během příští akce každého z těchto typů musíte přehodit úspěch jasně. To je zlý. To asi nechci. Minule jsem měl taky nějaký nález a byla tam nějaká kletba. To bylo zlý, takže já tady budu dělat takovýhle šílenosti, riskovat. A ještě to na mě může být zlý. Takže já rozhoduju, že to odhazuju pryč. A zase by tam mohlo být něco dobrýho, co by mě zachránilo. A pak tady musím přehodit úspěch. Já to asi zase na druhou stranu risknu. Tam může být něco dobrýho. Já to risknu. A já to beru teda. Měním názor a beru si jeden nález. Tohle zamíchám a beru si jeden nález. To není nález. Není nález. Nález. Batoh.
Najdeš starý batoh, pln očekávání nahlédneš dovnitř. Na neštěstí je prázdný. Ponech si tuto kartu, kdykoliv počínaje příštím kolem hráč provádí akci průzkum, dobere si navíc dva žetony čeho? Vypadá jako objev. Jeden si ponechá, druhý odhodí. No, tak jo, no. Kdyby to bylo něco, já už moc zkoumat nebudu asi, uvidím. Takže... Dobře, no. Co si tady někde mám nechat, tak si to tady někde nechám. Tohle to musím zamíchat. Doufám, že si to nevemu a dřív radši umřu. Což se určitě stane. Tak jedna, dva, tři. Ježíši Maria. To mi chcete říct. Doufám, že jsem tam někdy předtím zamíchal něco jiného. Že to nebude hned teď. Ježíši Maria. To bude určitě ono. Takže batoh mám tady veselé. Tohle to jsem taky prozkoumal. Objevil jsem tam něco s totémem, že jo, ať mám radost. Samozřejmě. Hory s totémem. A jedním objevem. A jedním jídlem. Takže úplně na nic. Nebo já ty hory potřebuju, no. Ten totém tam nemusel být. Dostanu jeden objev. Nejdřív jedno zvíře si vemu. Ne, ono mi to přeplácne. Tohoto. Ale... Takže tohle může jít pryč, ono mi to osvobodí toho kozla. Teď je tam něco cizího. A jeden objev. Kříž. Co je to kříž? To je prach. Může přehodit červenou kostku. Dobře. A teďka já musím házet. A asi nejdřív tady provedu tohleto, to se nemusí házet nic. A za jednu postavu dostanu jedno dřevo jenom. A teďka tady musím taky hodit, ať je tam úspěch aspoň. Když už tam budou blbosti, tak aspoň úspěch. Je tam úspěch. Zranilo mě to. Je tam zase nějaký dobrodružství. Špatná cesta. Ztratíš se a nestíneš se vrátit na noc do tábora. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. No paráda. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola získám dvě dřeva. To si dám sem. Dám tam sebe, abych to věděl. Takže mě ani nezraní noc pod širým nebem. Doufám, že jsem si předtím dal zranění, že jsem spal pod širým nebem. Tohle to si uklidím. A co jsem objevil? Zase totém a řeka, úplně k ničemu. Oba zdroje jsou tam a jeden objev. Takže objev, vyvrácený strom, zrovna se mi daří s tím dřevem, a to si dám vlastně sem. No, takže to znamená, že řeku taky nemám. Ale tady jsou hory a tady je řeka, tam je na nic, ale hory, hory potřebuju. A když budu mít hory, ještě potřebuji kopce, sakra. Tak to jsem prohrál, jsem ve druhém kole a myslím si, že vím, že jsem prohrál. To byly akce. Takže já můžu jít dál. Na počasí, tam nic. V noci se najím. Zranění nedostanu, protože jsem mimo tábor. A nevím, jestli po prvním kole jsem si dal zranění, že jsem byl bez tábora. Tak v třetí den bude pršet. A já se vracím domů. Vemu sebou tenhle strom. Vyhodnotím fázi mimo tábor, to už jsem udělal. Dostanu dvě dřeva. Sebou přitáhnu dvě větve. No, teď by se mi hodilo, kdybych měl postavený ten tábor, ale kdybych ho měl postavený, tak zase nemám tohleto. Takže nic. Takže událost. Teď to tam bude, ty přehozy všude. To je jasný.
Není, zázrak se stal. Mám jenom zlý sny, to je paráda. Takže celou dlouhou noc máš zlé sny o mrtvém obyvateli chýše. Kde jsem získal co? Tam jsem získal nůž. Takže se mi jenom sníží morálka, tak to je v pohodě. Dober jinou kartu, teď už to bude horší. Vyvrácené stromy, no ne. Po vichřici se z výpravy do lesa staly velmi nebezpečnými. No, já myslel, že dostanu dřevo. Polož přehoz na pole akce průzkum. Během příštího průzkumu musíte jedenkrát přehodit úspěch. Nebo můžu poslat člověka, ten mi tohleto zruší, získám odhodlání, ale když to půjde pryč, tak položím otazník a průzkum. Průzkumnej otazník. Do hory. A poloviční úroda. Tak tohleto hodím na průzkum. Tohleto mi nevadí. To vlastně chci dokonce, aby šlo pryč. Bych odhodil zvíře, který mi blokuje toho kozla, který ho stejně asi nepotřebuju. Ale pro jistotu. Tohle se mi moc nelíbí, ale taky to není úplně vražedný. Tak. Tenhle batoh, ten bych si měl dát nějak tady na průzkum. Tady je to takový nenápadný. To si dám asi sem. Takže to byla událost. Teďka morálka nahoru. Dostanu dvě odhodlání. Produkce. Mám poloviční produkci. Dřevo nebo jídlo. Takže jídlo. Akce. Tak, teďka potřebuju rozhodně postavit tady ten barák. A já ho potřebuji na jistotu. A co, když se mi to nepovede? Nechci stavět na jistotu, ale nechci tam dávat dva lidi. To nevyřeším. Tak tam musím dát dva lidi, no. Dva lidi. Dvě dřeva. Potom... Já nemůžu. Nemůžu tam dát dva lidi. Protože já potřebuju tady objevit... Když půjdu na průzkum, tak tam nic neprozkoumám. Já potřebuju udělat... Nemám tady něco. Sakra. Já potřebuji tady ty hory. To nejsou hory tady. Ale kdybych se v noci přesunul sem. Tam jsem se nemohl to jet neprozkoumat. Tady to. Potřebuji zúrodnit. Abych měl tenhle terén. Hory. Ale pak mi stejně ještě chybí kopce. To je zlý. Takže já půjdu na průzkum sem. To bych musel házet. Tak budu házet, no. A ještě to pak budu muset přehodit. No, nevím, jestli je úplně nejlepší nápad. To pátek nezvládne. Já mám takovou chuť dát tam jednoho sebe, takže by to bylo jistý. Ale pak by zase nebylo jistý tohle, já to zkusím. Musím trošku risknout. Co se dá dělat? Takže já jdu nejdřív stavět, ať to mám za sebou. Prosím, ať je tam úspěch, prosím. Je tam úspěch. Ha, hurá. Ale něco se děje, zase mi upadlo kladivo nebo něco. Namáhavá práce. Práce je obzvlášť těžká a jde pomalu. Polož minus jedna na člověk na pole budování. Hlavně, že jsem to postavil. Tak, to je stavba. Dvě dřeva to stálo. Stavba tábora. Nebo úkrytu. Nebo co to je, sakra?
ukryt tábor. Asi ukryt to bude. Tábor je všude, kde si rozdělám oheň a ukryt je tam, kde si postavím nějaký ukryt. A teďka pátek se mnou a se psem na jistotu. Proskoumali něco. A jestli tam nebudou hory, ne, hory tam nemusí být, kopce tam musí být, tak je to konečná. Jsou tam hory. Tak je to konečná. Hory a ještě totem. Takže je to stejně neobjevený. By to byly aspoň hory, že je můžu použít. Ale nemůžu. Dostanu jeden objev. A protože jsem... Počkat, dostanu jeden objev. Jed do hrnce. Já snad ten hrnec začnu vždycky vyrábět. Ale vlastně přidává jenom... Už tam mám tři věci na hrnec. Jenže já jsem neházel kostkama, ale to znamená, že jsem nemusel přehazovat, ale batoh. Kdykoliv počínám, hráč provádí průzkum. Ne, že hází, provádí. Doberu si dva a jeden si vyberu. O, dvě speciality. Takže tohle jsou semena, nezničitelné jídlo, neskazitelné. A tohle je pluh. To se mi hodí, odstraní to jednu značku, takže chci tohle. Dobrý batoh, vy to... Vyplatil se, ale já furt nemám ty kopce. Takže to byly akce, to je všechno. Pes do boudy, pátek zpátky, já domů. No, tak bez toho, abych přesunul tábor. No, konec akcí, takže já si všechno vemu domů. Teďka můžu použít ten pluh. Počkat, jestli mi to k něčemu bude, abych neudělal blbost, protože když budu potom proskoumávat dál. Tohle to nechci, to je řeka. Tohle to jsou všechno hory. Se na to asi ještě vykašlu. Protože kdybych příště objevil zase hory, a nevím, kolik jich tam je teda, tak je teďka nemusím... Nemusím je... Kde to je? Jak se to jmenuje? Zúrodnit je nemusím. Takže já to dělat nebudu teď. Takže já jdu normálně na počasí. Počasí? Sakra, dneska to jde nějak pomalu. Dva deště, to mi nedělejte tohleto. Použiju velký listy, takže jenom jeden déšť budu řešit. A jeden déšť je zahodit jídlo a dřevo. To je všechno. V noci musím jíst, takže zabiju kozu nebo sežeru suchary. Asi sežeru suchary. Sežeru suchary, protože z kozy bych měl jídlo a to by se mi hned zkazilo. Takže suchary. Ne, to bych vlastně sežral. No je to asi jedno. Úplně. Není. Suchary mi vydržej, ale já zabiju kozu. A teď to jídlo hned s ním. A příště, kdybych potřeboval třeba kůži a jídlo náhodou, ne? Tak by se mi mohlo zkazit a přišel bych o ní. Takže zabijím kozu, dostanu kůži a jídlo. A jídlo rovnou s ním, takže jenom kůži. Tak, tím jsem přečkal noc. A jdu na další den, zase jenom prší. A ztroskotaný balón se stal. V noci slyšíte z hlouby ostrova křik a hlasitý zvuk nárazu. Ráno naleznete ztroskotaný balón a dvě mrtvá těla. Poloviční úroda, nebo špatná úroda, a morálka dolů. A jako z toho nic nedostanu, jo. To by bylo věcí určitě. Můžu udělat hledání, stojí to jednoho člověka. Dobírej karty záhad a vyhodnoť jeden nález. Jeden nález zase, až to za člověka. Když to jde pryč, tak se nic neděje. To je hodná karta, tu jsem ještě neměl nikdy. Tohle jde pryč. Odhoď kartu z lovu, odhazuji. A už tam je zase ten hodný kozel v osíle 4.
Morálka plus 2. Mě napadlo, že já jsem mohl udělat kořalku, ale to si radši budu šetřit. Tak, tady máme produkci poloviční. Jídlo nebo dřevo. Já bych chtěl postavit teďka dvě střechy. Na to mám dřeva. Takže já si asi vyrobím, nebo pozbírám jídlo. Asi jo. A akce, takže jdu stavět střechu okamžitě a tentokrát ale na jistotu. To nesmím už riskovat, takže to budou dvě dřeva a dvě dřeva. Vyměním tady ty dva vyvrácený stromy za dvě dřeva. No. Tady to jsou věci do hrnce, ty tady můžu nechat stranou. Tohle potřebuji až potom. Ještě jedna živá koza. A pátek teďka nemůže prozkoumovat do prčic, to mi zase nevíde. Nemůžu to takhle udělat. Já musím jít na průzkum. Tak zase musím takhle, no. To je moje poslední šance. Jdu prozkoumávat tady. Na náhodu. No, počkej, nedělám to blbě. Ne, to není na náhodu. Tady dva musím mít, aby to bylo bez náhody, tři bez náhody. A co když tamhle failnu? Kdybych failnul tady, což by se stalo určitě, ještě bych to totiž musel přehodit. Ale já ten terén potřebuju, musím na to vsadit všechno. Tamhle to ještě přežiju jednou bez střechy. Takže zkusím to takhle, no. Takže zase jdu stavět tady. Prosím, ještě jednou, ať se to postaví. Úspěch. Je tam. A nic se nestalo jinýho zlýho. O, úplně čistě jsem to postavil. Takže na úroveň 2. Jo, jsem v bezpečí trošku. Teď už jenom nestihnu vyrobit všechno, co mám. Tak to bylo dobrý. Nebylo to dobrý. Já to nemohu udělat. Nebo bylo, ale musel jsem tam dát tohohle člověka. Takhle. Protože tady mám mínus. Tím se vyřešil. No, takže jsem tam měl dva lidi, ale stejně jsem musel házet. Protože tady bylo mínus člověka, takže 2 - 1 byl vlastně jeden člověk. No. Takže pátek tam je chudák sám. A musí házet. Na průzkumu, no, tak to bude masakr. Ano, je to masakr. Všechny zlý věci. A ještě musím přehodit úspěch. Ale naštěstí to vyšlo. Takže on dostane tohleto pryč, fuj. Tady si nesmím zapomenout vzít objev. Dostane zranění 2. Za dobrodružství a za tohle, ale objevil to. A jestli tam nejsou kopce, tak to můžu rovnou zabalit. Další hory, troje hory. A je to přesně ono, že jsem zbytečně bych vyplejtoval tady to zúrodnění na hory, když tady je mám zadarmo. Je tam dočasný ukryt, zvíře a objev. Takže zvíře mi zase přeplácne toho kozla. A jeden objev. Ale na stavění se hodí svíčky, to je super. A teď se ještě díky batohu podívám na dva objevy a vyberu si jeden. No, tak to už tak super není. Protože larvy se mi zkazejí hned večer. A tabák je jenom zvýšení morálky o 1, což nepotřebuju. Ale ty larvy se mi teďka nehodějí. To je škoda. Já si vemu ten tabák úplně zbytečně. Ten aspoň k něčemu je, tohle by se mi jenom zkazilo. Tak to byl průzkum. Teďka už se sem vůbec nevejdu.
se musím přestěhovat sem. No ale co je horší, to je to, že jsem prohrál, protože já nemám ten terén. Kolik mi jich tady zbylo, tady už musí být jenom kopce, ne? No nic, jdeme na počasí. Sníh. Jeden sníh. Takže já uvařím kořalku za 3 odhodlání. To mi to změní na déšť. Na dešťovej. A ten mi vyruší střecha, takže nic. V noci jim. A další den začalo sněžit. Ono už snad pro mě začalo sněžit teď, ale nevadí. Něco se děje. Hmyz. Dřevo, které jste sezbírali, je bezcenné. Je-li to možné, odhoď dřevo. Tohle už mám mít doma. Já nemám dřevo. A je tam, je-li to možné, takže se mi nic nestane, když ho nezahodím. Můžu se týhle karty zbavit, kdybych měl oheň, to nemám. A když tak budu odhazovat další dřevo. Tak tady se děje, ale polož zelený otazník a šedivý otazník. To se mi nelíbí, úplně to zabije pátka, to je mi jasný. Nebo ne, jeho ne vlastně, on už tam ani nedojde. Takže já si přidám asi 2 odhodlání, jsem nějaký moc naživu. Produkce je poloviční, takže jedno jídlo. A akce, co to tady máme? Můžu si vzít tu záhadu. Teda záhadu. No, karta záhadu, karta záhad a obsahuje poklad. Někdy. Jenže já potřebuju ten terén. Já potřebuju prozkoumávat, takže já všechny lidi musím poslat sem, jo. A ještě házet, nebo co. Zatím jsem toho moc nevyrobil, jo. Jsem skoro v půlce hry. To nejde. Takže já bych potřeboval takhle sem. To znamená, kdybych šel sem, takže jedna postava, tady potřebuji 2, tady potřebuji 3. Tady bych potřeboval 3. Takhle by to bylo na jistotu. To asi musím dělat na jistotu. Co jiného bych mohl dělat? Mohl bych něco tady zkoušet vyrábět. Pytel bych mohl zkusit vyrábět, no. No, to je mi na nic. Co by mi tady ještě mohlo pomoct? Tady tu tenatu pro vás mám. Tenata. By mi to vydělávalo jídlo, to potřebuju, no. Jenže pátek, když tam půjde na náhodu, tak dostane jedno zranění. A ještě jedno padne po něm, to nemůžu riskovat. Musím to udělat takhle. Za celý kolo jedna akce, no. A musí tam být kopce. Jestli tam kopce nejsou, no tak... není šance. Co jsem mohl udělat jinak? Třeba přesunout se sem. Tam bych třeba neměl vůbec jídlo, ale ze začátku bych to nějak přežil, nebo bych si tady uvařil hřebíky. Pak bych se mohl přesunout sem, což jsem dal až teď, jo, to je 5. kolo. To nejde. A když tam nejsou oboje suroviny, tak mám prostě 0. Bych jídlo neměl. Měl bych sice víc akcí, že bych nemusel chodit tak daleko. No nic. Tak je takhle, no. Na jistotu. Takže tady jsem něco objevil a jestli to nejsou kopce, tak je to jistá smrt. Nejsou. Je to louka. Takže to už nejde. Louka, kde jsou oba zdroje. A ještě je tam totem. A jeden objev.
Takže louka, která vlastně louka není, protože ji ucpu. Což by nevadilo, to se dá odstranit. Jeden objev. Nález. To se mi líbí. Tam bude třeba kletba. A pak ještě díky batohu si vemu dva, vyberu jeden. No, takže svíčky si vemu na to stavění. Jenže nemám co stavět. Respektive nemám kopce. Takže pes, pátek a já jsme v háji. A ještě musím tady vyhodnotit tohleto dobrodružství, protože je tam otazník, kam bych tohle dal. To budu se dát sem. Nebezpečný terén. Během cesty přes les spatříš spoustu šelem. Polož plus zvíře na dílek, který zkoumáš. Plus zvíře na dílek, který zkoumáš. Pokud průzkum nebyl úspěšný, to mě nezajímá. Počínaje příštím kolem musíte při každé akci na tomto dílku mít alespoň jednu úroveň zbraní, jinak hráč provádějící akci utrží zranění. A to si mám jako pamatovat, jo. To by měla být ta karta, jde tady u toho. Nějakou akci. Co, no tam žádnou, tam ani nevidím z té dálky. No to, že bych tam něco vyráběl. No to bylo všechno, no. Takže já můžu jít na počasí, tady si hodím pár sněhů. Tohle to už tady pryč, jsem to vyhodnotil. Ano, přesně ten pár sněhů jsem tam, o kterém jsem mluvil. Tohle to si můžu dát takhle sem. Takže já si uvařím kořalku, to mi změní jeden sněhovej na dešťovej. Takže pak už je tam jenom jeden sněhovej. S tím nic neudělám. To musím odhodit dřevo, který nemám. Takže nejdřív se ještě podívám na nález. Musím odhodit dřevo, musím na to pamatovat. Třeba v tom nálezu naleznu sud. Nemůžeš uvěřit svým očím, když zahledneš sud, a to v dobrém stavu. Zázrak. Je to burgundské. Ponech si tuto kartu. Můžete jedenkrát použít ve fázi noci. Každá postava si vyléčí jedno zranění. Po použití můžete na této kartě skladovat až dvě jídla, takže se ve fázi noci neskazí. No, to je hezký. Ale to mi teď nijak nepomůže. Musím si dát zranění, protože nemůžu zahodit to dřevo. Sníží mi to morálku. A teďka mám teda ještě dva mraky a to jsou ty vynuluje ta střecha, takže to je v pohodě. Takže noc. V noci se najím. A další den. Ten sud. Tady jsou zase nějaký záhady. Můžete jedenkrát použít ve fázi noci. Jak jedenkrát? Jako jednou za hru? Jak ten sud vypadá? V dobrém stavu. A je otevřený nebo zavřený? Kdyby byl zavřený, tak chápu, že jednou ho otevřu a něco v něm najdu. A vyléčím se tím. Po tom prvním použití sudu, nebo když tohle použiju. To bych to používal po každý na to jídlo, ne? Po použití můžete na této kartě skladovat až dvě jídla, takže se ve fázi noci neskazí. Já tomu nerozumím. Proč tam prostě nemůže být? Že se můžu buď to můžu použít na schování člověka, aby se vyléčil. A nebo do toho dát jídla, aby se neskazili kdykoliv. Každopádně je mi to stejně na nic, protože léčit se v tom teďka nechci a jídlo žádný nemám navíc. Takže se tady nechám masakrovat něčím, rozvodněnou řekou. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož zase zelený otazník na průzkum. Já se ho nezbavím. Já stejně už nikam nedojdu. No, ještě bych došel.
Můžu zaplatit dřevo a člověka nebo lopatu, kterou nemám. Získám dvě odhodlání. A když to jde pryč, odhoď všechny suroviny. V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Tak tuhle kartu jsem měl několikrát a teď už ji zase nerozumím. Že nezískám žádný suroviny v produkci, to je jasný, ale odhoď všechny suroviny. To jako všechno, co jsem doteď nazbíral, mám odhodit, jo. To je nějaký divný. Nic se neděje. Tady budu odhazovat dřevo, je-li to možné, takže je to ta hodná varianta. Kolik žiju ještě? Ještě trochu žiju. Tak si vemu radši to odhodlání na tu kořálku. Produkce je plná, takže dřevo, jídlo, zázrak. Akce. No, tak teď baborať. To už nemůžu nikdy stihnout vyrobit všechno. Tyhle ty tři dílky poslední už musí být všechno kopce. Si myslím. No takže co? Já bych potřeboval jít prozkoumávat a to mi zase sežere všechno. Všechny figurky. A když to neudělám, tak nemusím ani hrát, protože bez toho to nejde dohrát. Přesouvat tábor, když už mám postavený úkryt a střechu, to nemá smysl. No, tak mi to vysvětlete. Já to zase musím udělat. Takže já musím vzít zase všechny. Jít sem. Kde jsem? Raz, dva, tři, plus jeden. Na jistotu. Kdybych to neudělal na jistotu, proč jsem to minule nedělal na jistotu? Jsem k tomu měl nějaký důvod. Nebyla to nějaká blbost? No, nevím. Kdybych tam nechal takhle pátka, tak by museli házet. Zranění by když tak dostal já. Ale když se to nepovede, tak jsem ztratil zbytečně to. No. Ale musím začít riskovat. Nemůžu tady dvě kola jenom dělat jeden průzkum. A tady ještě něco, to platí jenom tady. A není to náhodou všude. Pokud průzkum počítáme příštím kolem, při každé akci na tomto dílku už nebudu dělat žádnou akci. Tak já si půjdu něco vyrobit. Hory už mám, tak já si jdu stavět tady. Oheň. Můžu si k tomu vzít svíčky. Takže půjdu na jistotu vyrábět klidně. Očkat. Žádný takový. Já půjdu vyrábět na jistotu tady tenatu, abych měl víc jídla. Tamhle se narodí dítě, bude potřebovat jíst. Tak. A to je asi všechno. No, moc možností nemám. Ještě si tady můžu zvýšit morálku, kterou mám na maximum. Takže nic. Tak takhle. Takže já jsem vyrobil tenatu. A jdu dělat průzkum, na který si můžu hodit. Úspěch a dvě blbý věci. Takže dobrý. Úspěch se mi líbí, zranění se mi nelíbí. Dobrodružství, to je otázka. Jestli se mi bude líbit, nejspíš ne. Ztracen v lese. Já se pořád ztrácím. Jdeš tak daleko, až se ztratíš a máš strach. Odhoď dvě odhodlání. Dobrý. Raz, dva. To aspoň, že mě to nezranilo.
Tak. A jestli tady nejsou kopce? Ještě by tam mohla být louka, ne? To už tady je jednou, řeka tam snad nebude. Hory jsou tady milionkrát. Tak jsem zvědavý. Louka! To si ze mě děláte srandu už. Takže je tam louka, zvíře a dva objevy. Paráda. Tak se mi to líbí. Já prozkoumám celý ostrov. Já ty kopce prostě nenajdu. Takže zvíře. Teďka už myslím, že ten kozel už je dávno zaplácnutý, takže k němu se nedostanu. Dva objevy. Už mi docházejí objevy. No jo, něco do hrnce, to je zbytečný. Prnitý keře, to se hodí. Jen tak jako bonus. A v batohu najdu, hele, došly mi objevy. Tady mám dvě věci, asi něco do hrnce, takže to nechci. A výživný larvy, který se mi zkazejí, no. Takže oboje nejmi na nic. Si dám radši ty výživný larvy. Tady mi něco bude žrát, určitě ještě to jídlo. No, takže já se můžu vrátit. Tady nesmím zapomenout na ty suchary, že je mám taky. Tohle to můžu vyhodit, když mi to stejně padlo. A můžu jít na noc. Tohle to si teda všechno vemu. To trnitý keře rovnou použiju, se mi to tady neválí. Ten tu jsem postavil, to znamená plus jedna jídlo na kryt. A počasí. Tak. Doufám, že už přestává sněžit. Ne, nepřestává. Dvě dřeva musím zahodit, takže jedno za každý. Počkat, žádný za kořálku vyrobí kuchařka. Sakra, už nemá odhodlání na další kořálku. Takže jeden sněhovej, jeden dešťovej. Takže jedno dřevo za sněhovej, za jeden sněhovej. A dva dešťový, nebo dva. Obecně mraky se vynulujou střechou, takže to je v klidu, tady se najím, to je taky v klidu. Další den se rodí dítě. No, tady nemám noc. A je, teď se tady hodí přehozy ještě na všechno, abych už vůbec nemohl nic. Oteklý kotník, no jo, starý zranění z války tady. Kotník tě bolí tak moc, že se sotva můžeš dívat v tomto kole. Může postava s tímhle zraněním na noze provádět pouze odpočinek, uspořádání a budování. Takže nemůžu jít ani na ten průzkum. Dober jinou kartu. Takže s tímhle nemůžu jít na průzkum. Jak si to teď označím třeba takhle. Prudký liák. Ráno začne mrholit, každou hodinu je déšť silnější a odpoledne se změní v pořádný liák. Polož déšť na pole počasí. Déště se nebojím. Moment. Tohle už tady není. Tady jsou jiné věci. Tady je taky ještě déšť a zvířata. Můžu udělat přípravu na déšť, člověka dřevo stejně nemám. Získal bych za to odhodlání a když to jde pryč, dám tam zase déšť. Hmyz odstraňuju, je-li to možné, odhoď dřevo, není. A můžu jít tady na morálku, abych se asi... Ne, já potřebuju odhodlání, abych mohl vařit kořálku, nebo destilovat. Produkce, co to... Plná produkce. O, dvě jídla. A dřevo. Zrovna žiju tak dlouho docela.
A nepřijde mi to a nepřijde. Normálně, kdyby to přišlo v těch prvních třech, v prvním kole, kdyby to přišlo, tak už to mám teďka asi vyhraný dávno. Ale teďka to mám dávno prohraný ještě furt. Tak. Akce. Já nemůžu na průzkum. Můžu budovat, tak budu budovat. Co budu budovat? A co bude dělat pátek? Ten toho moc nenadělá. Ten bude asi taky budovat. Takže oba jdeme něco vyrábět. Lucernu jsem chtěl. No nemůžu ji postavit. A teď ke konci už je to stejně jedno. Dřevo nemám, kůži bych vykřesal někde. Tady to je na sběr. Co by se mi hodilo? Morálku mi odhodlání dobrý, no. Asi jo, tak třeba to. No nebo že bych vyrobil tady prák, abych potom si šel třeba zalovit, když už tady nic jiného nezvládnu. Laky můžu zkusit. No, ten pytel by byl lepší, abych mohl když tak jít něco sbírat, kdybych měl málo jídla. To mě docela může ohrozit. Tady se mi zkazily ty larvy. Asi zkusím ten pytel vyrobit. A hele, já to. Teď to stejně už nejde vyhrát. Takže já můžu jít tady na náhodu. Pytel. Chci vyrobit. Potom chci vyrobit deník. Na to potřebu zabít kozu. No, tak to ne zatím. Zeď, na to potřebu cihly, takže cihly potřebu kopce. Tohle potřebuje oheň. Oheň potřebuje hory, ty mám. Takže oheň jdu vyrábět na náhodu. A pátek, když bude vyrábět něco na náhodu, ten nesmí, protože ten by mohl umřít. Když by mu tam padlo zranění, protože dvě zranění je po něm, takže on půjde na jistotu, tady se svíčkama proměníme. Na jistotu půjde vyrábět, teď zjistím, že nemá co. On nemá co? Je tohle to možný? Já potřebuju... Tady na to potřebuji kůži. Nemám tu kozu zabít. Já bych měl sice hodně jídla, tří jídla. Teďka zase tamhle bych jim mohl dát do sudu, to nevím, jak funguje. Tady mi to možná jídlo sežere. A budu ji stejně muset zabít, takže tohle když tak jo. Zeď nemůžu, protože potřebuji cihly a cihly potřebuji kopce. Tohle potřebuje oheň, ten vyrábím, ale takže nic. Tohle potřebuje zase kůži nebo dřevo. Dřevo nemám kůži, musel bych zabít kozu. Tohle bych radši vyrobil než ten deník. Tady potřebuji zase kopce a tady potřebuji dvě dřeva. Takže já vyrobím tohle a zabiju kozu. Zabijím kozu, zbraně mám, takže dostanu jídlo a kůži. Kůži si šoupnu sem, pošlu tam pátka se svíčkou a je to. Tak. Takže. Pátek to tady vyrobil v pohodě. A potom já tady budu vykřesávat oheň. Nevykřesal jsem ho, dostal jsem dvě odhodlání. A nějaký dobrodružství, zhodnocení situace. Debatujete o své budoucnosti a uvědomíte si, že některé nápady nelze za současných podmínek uskutečnit. Odhoď tři karty vynálezu a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Pak mi to jenom sníží morálku. Tři karty vynálezu. To by neměl být problém. Hrnec. Nezachrání mi tady život, tady mi nezachrání život už nic, bych řekl. Morálka, zbraně, lék.
Takže hrnec to je jedna. Mapa to je dva. Ta by se mi zrovna hodila, ta postava na průzkum, ale stejně vyrábět nebudu. A lék je tři třeba. Takže to jsem splnil. A zamíchat. Tak trošku to tady prořídlo. Ale blbý je, že jsem to nevyrobil. Tam teď jsem ani nepřemýšlel, kdy mám přestat míchat, takže je to poctivý. To se nemusím uklízet kostky, když tady ještě vyrábím pytel. Taky nic, no jo, tak ještě smůla se do toho dá. No jo, vlastně jí tady mám dost, takže se přidá k týhle smůle, co už mám. Zranění mi to dá. A dvě odhodlání. Ze mě chtějí udělat alkoholika, protože budu furt vařit kořálku a vlastně mi to bude jedno potom všechno. Kozu jsem zabil zbytečně, chudáka. Tak, konec akcí. Vyrobil jsem prak. Přidá plus dvě úrovně zbraní. Tak. Můžeme jít na počasí. Počasí bude zajímavý. Zvířata nic a jeden déšť, no to je úplná pohodička, to je sice druhý déšť, ale já mám dvě střechy, takže nula a tenhle už se přehnal. A tady máme dítě jí, já jim, no a přesně jak jsem říkal, to jedno jídlo by se mi zkazilo, ale mám tady sud, musím to zase vyvěštit, tohleto, co to tady. Ponech si tuto kartu, tak tomu rozumím, takhle by to mohlo být jasný. Můžete ji jedenkrát použít ve fázi noci. Každá postava si vyléčí zranění. Teď ještě jako postava. Někdy, když je to hráč, tak jsem to já. Když je to postava, tak podle mě to je i pátek. To by bylo dobrý. To jsem mohl použít teda už předtím. Po použití můžete na této kartě skladovat až dvě jídla. Po použití. Aha, takže je to opravdu asi tak, jak... Já už si vzpomínám, myslím, že jsem to vyvěštil minule taky tak, že ten sud je prostě zavřený a něco v něm je. A já ho můžu teda jednou použít logicky, že ho otevřu. S ním to, co tam je, a to mě vyléčí. A pak už tam nic není, takže už to nemůžu použít znova. Ale můžu tam něco dát, což do zavřeného sudu nejde. No když bych si to takhle vyvěštil předtím, tak jsem to už předtím mohl vyžrat. A teďka jsem tam mohl dát to jídlo, které se mi teď zkazí. No, takže já ten sud použiju. Nevím teda, jak to takhle použiju. Takže si vyléčí každá postava jedno zranění. Noci, že jo? To je teď. Ve fázi noci. Takže já si vyléčím. Pátek se vyléčí. Tak. Já nevím, proč to musím věštit. Proč to tam takhle nenapíšou. A navíc by tady měly být ještě nějaký okýnka, kam si dám, ano, sud jsem teďka otevřel a můžu do něj dávat jídlo. A ne, že si to mám pamatovat, nebo já nevím. Nebo si tady mám vymyslet, že když tam dám žlutou značku, nebo žlutou, kde jsem vzal žlutou, bílou značku, takže je otevřený. Tak, to by byla noc. Zkazí se mi tohleto jídlo z kozy, zbytečně, tomu se mohl zabránit, ale mě to stejně nezachránilo asi. Tohle je stejný. Můžu jít na další událost. Běsnící řeka. Už zase? Už tady bylo něco takového, ne? Ráno pro vás nachystá další nemilé překvapení. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu. No to vůbec není žádný překvapení. Tohle to je normálka pro mě. A navíc proč já si stavím nějaký úkryt někde u řeky? To je přece logický, že to tam stavět nebudu, ne? Můžu postavit ochranný val člověka s lopatou, lopatu nemám, takže nic. A když to jde pryč, v tomto kole nezískáte žádné suroviny v produkci. A zrovna je to na té kartě, která by mi nepůlila tu produkci. By mi to pak půlilo dvakrát, jak to známe. No, tak tady to je zajímavý. Odhoď všechny suroviny. V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny.
Dobrý, tak nejenom půlku, ale žádný. Odhoď všechny suroviny. To ne. To nemůže být, že mám tamhle to všechno odhodit. Nemůžu věřit. Odhoď všechny suroviny. Že nezískám nic, to je mi jasný. Odhoď všechny suroviny. No tak to. To teda nevím, ale dává to smysl. Když se rozvodní řeka, tak všechno, co jsem měl v bedně, mi s tou bednou může uplavat. Můžu už prozkoumávat. Odhoď všechny suroviny. Jo. Koza je taky surovina. Kdyby žila. To mi odplaví všechny jarnce, plus ten pluh, který mohl jednu značku, která mě stejně k ničemu, že to jsou samý louky, to už mám. A navíc tahle louka, tu už mám, takže jsem to neměl zakrývat. A tohle jsem taky neměl zakrývat. No jo, já jsem to nemusel to zakrývat, když už jsem tady měl řeku, že jo. Já jsem to možná mohl udělat jinak. Počkat, abych nezapomněl, co dělám. Odhazuju všechny suroviny, jo, jasně. Protože řeku už jsem měl, to jsem objevil předtím, tak jsem to nemusel zakrývat. A k čemu by mi to pomohlo? Pomohlo by mi to k tomu, že jsem se tam mohl přesunout s táborem. Jak jsem tady říkal, že nemůžu, protože to je vlastně pustina. Což je otázka, jestli... Mám to považovat za neprozkoumaný typ terén. Ale nevím, jestli neprozkoumaný celý dílek. No, tak jsem si řekl, že celý dílek, aby to bylo těžší. Takže bych tam mohl přesunout tábor a byl bych blíž, takže by mi to žralo méně akcí. No, byl bych o jeden blíž, no, zase takový rozdíl není. Takže dál bych nešel, tady už zase dvoje suroviny nejsou a když mi to řekne ještě, že mám polovinu, tak bych neměl ani jídlo. Takže teďka nemám nic a tamhle to všechno mám ztratit. Což mi vlastně nevadí, protože tady bych mohl odpůžit akorát ty hory, které stejně už mám. Tady ty hrnce, ty mi taky nevadí, že jo, protože to je mi k ničemu. Tabák, abych si zvýšil morálku, to je mi k ničemu, to mám vysoko. Tohle mi trošku vadí, no. Kůže a dřevo. A za stolik věcí teda. Mi to nevzalo. Tak to je hodně zlá karta teda. Tak já jdu na morálku. Se můžu vyléčit, nebo si dám odhodlání. Si dám odhodlání. Ať mám na kořalku. Produkce 0. Akce. Tak akce, to bude srandy. Já nemám ani to dřevo na tu rakev, abych si slouk. Já jdu dělat průzkum. Raz, dva, tři. Na náhodu. Tak teďka už ten pytel nevyrobím. To je blbý. Tak buď začnu něco vyrábět. Já jdu ještě na ten průzkum, ať je sranda. Bez něj to stejně nejde vyhrát, tak to nemá smysl na něj nechodit. A ještě kdo tam půjde? Když je takhle všechny dám sem, tak je to jistota. A když to bude nejistota, můžu něčím přehodit kostku? Nemůžu. To je na prd. Jít tam se třema lidma a pak to nehodit. To je blbý. Ale musím. Musím riskovat. Že půjdu tam takhle a tady sám se sebou budu vyrábět asi nic. Oheň, ten nic nepotřebuje. Jenom hory. Tak oheň, tady budu zase podruhý už zkoušet.
Tak já jdu proskoumat. Nejdřív jdu vyrobit oheň. To je takový nudnější. Ženská neumí vyrobit oheň. Co to je? Že já si nevzal toho kuchaře. To by mělo velký vliv. Nebože. No, kořalka, to by šlo, to jo. No, ještě se jí něco stalo, ne? Ošklivé zranění, já to říkám, pane bože. Ošklivě se spořezal la na ruce. Polož zranění na paži své postavy. Zamíchej tu kartu. Infekci dostanu. No jistě. Bez léku se to nezahojí, až když si vemu tuhle kartu. Pokud nemáte lék, postava utrží dvě zranění. To je ten lék, co jsem vyhodil, ten lék, co jsem měl v hrnci a ten lék, co jsem si mohl, myslím, vyrobit nějakou tou kartou, tak jsem si ho nevyrobil a teď mě na to dojedu. A nebože, ne, že nevyrobí oheň a ještě se u toho zmrzačí. Raz, dva, tři. To jsem měl snít radši na průzkum. No, co s tím? No, teda jako vyrobit oheň nějakým tím špalíčkem. To není úplně sranda. A zranit se u toho člověk taky může, takže ono to takový nesmysl není, no, ale sakra, tak... V tom balónu mohli najít sirky nebo něco takového. A teďka jdu tady na průzkum, tam se to taky nepovede. A ještě nás to zmrzačí. Už to vidím. Povedlo se to, ale zmrzačilo nás to. Zmrzačilo. A něco se tady stalo. Starý hrob. Narazíš na starý hrob. Vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. Odhoď jedno odhodlání, zamíchej tuto kartu do událostí. Co se pak stane, když si to vemu? Vzpomínky na mrtvého trosečníka. Odhodím dvě odhodlání. Ale aspoň jsem to objevil na rozdíl od toho ohně. Ještě třikrát, aby se neřeklo. Raz, dva, tři, bez koukání. Dobrý. No, takže to je průzkum. Už jsou tady jenom dva dílky. Takže ty kopce jsou tam jenom dvakrát, podle mě. To nemůžou být už, nemůže tam být už nic jiného. Třeba třetí řeka, ne, nemůže. Už tam jsou jenom kopce. Jsou tam kopce. A je tam totem, ještě když už nic jiného. Totem a jeden objev. A oba zdroje. Kopce, takže jsou mi k ničemu. A jeden poslední objev tady mám. Nález. Teď se válí kostky všude. Ještě z toho zranění. A ještě tady mám batoh. Mám si vzít dva objevy. Tak já musím zase všechny tady ty vyházený vzít, zamíchat je a vzít si z toho jeden, který mi už k ničemu vůbec nepomůže. No, mohly by tam být svíčky třeba. Tak, nějak to tady musím speciálně zamíchat. Tohle se hrozně blbě míchá. Ono je to sice takový hezký komponent, že to není karta, že to vypadá jinak, no, ale v praxi je to naprd. Blbě se to mícháš, když si do toho člověk tady drkne, tak se to rozjede po stole a ještě při nejhorším se to otočí, takže na to člověk vidí a pak to musí míchat znova. Ne, já jsem neřekl, že se to má rozjet. Já že může se to stát. Tak. Takže si vemu dva a jeden z toho si vyberu. Hele, svíčky. Svíčky a jednosměrka. Což teda zjistím za chvíli, co to je, to už nevím. A jednosměrka je jídlo neskazitelné. Ale já chci radši svíčky. Tak. Takže.
Tam byly akce. Jdu domů. Pátek jde domů, pes jde do boudy. A ještě pro zajímavost se podívám sem. Jestli tam budou kopce bez totemu. Ne, s totemem. Ještě horší. Sice dva objevy, ale... Takže kopce bez totemu neexistujou, jo? To je zajímavý objev. A jsou tam jenom dvoje kopce. To je taky zajímavý. Když to člověk potřebuje a přijde mu to takhle na konci. Docela o náhodě. Podle mě by tady mělo být něco takového jako... Že když něco udělám, sice mě to bude stát akci navíc, ale vyignoruju ten požadavek toho terénu. Takže to byly akce, tohle si vemu domů. Nález si proměním. Doufám, že tam nebude kletba. To není nález, poklad teda, není poklad. Poklad zlato, tak to je mi k ničemu. No jo, to si taky beru pravidelně, protože to je úplně na prd. Ve stínu spatříš nenápadnou truhlici, jdeš k ní a otevřeš ji, je plná zlatých mincí. Na tomto ostrově je zlato k ničemu. Tak to jsem našel úplný prdlajs. A můžu jít na počasí. Počasí. Použiju prach. Přehodím kostku zvířat. To mi zničí palisádu. Tohle jsou dva deště, ty zničím střechou. Pak jdu semhle a já nemám co jíst, tak si s ním tady suchary a jídu, teda dítě taky nemá co jíst. Já... uvařím polívku ze hřebíků. Ta stojí 3 odhodlání, dám mi jedno jídlo. Takže to dám dítěti a já s ním suchary třeba. Tak. A další den se narodí další dítě. Počasí je horší, protože místo deště bude sněžit. A ještě se stane to, že se porveme. Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů. Můžu tam poslat člověka, získám odhodlání. Když jde pryč, každý hráč ztratí 2 odhodlání. A tohleto polož déšť na počasí. Pak tady máme morálka. Bych se měl začít léčit asi. Ne. Nebudu se léčit, vemu si odhodlání. Budu věřit v kořálku. Máme tady produkci. Nic mi nesežralo produkci. Zdá se, že ne. Mi to přijde úplně nezvyklý, takže já mám 2 jídla a 1 dřevo. Zázrak. Akce, takže. Zbývají mi 4 dny a musím vyrobit 2, 3, 4, 5, 6, 7 věcí, 8. 8 věcí musím vyrobit. 9. To je dobrý. 10. No to nejde. To se nedá, takže... Já můžu vyrobit 3 věci za den, když se nebude dařit. Jenom. Tak kdybych měl pořád štěstí, tak by to... Nevím, jestli by to šlo, protože ještě bych musel udělat tohle. To mi sežere 2 postavy. Jo, kdyby mi to nevypláchla ta voda, ta řeka,
by ještě nějaká šance byla, ale teďka už si myslím. A to bych musel mít furt samý štěstí. Na to, no zase, když jsem tady měl furt smůlu, že, tak kdyby byla spravedlnost na světě, tak teď bych mohl mít štěstí. Ale takhle to nefunguje, takže já jdu stavět. Já jdu dělat oheň, možná bych tam měl poslat radši Pátka. Když poprvé se mi to jenom nepovedlo, podruhé jsem se i zranil, tak teďka co? Teďka rovnou umřu, ne? A teďka už tady zase nemám co stavět, že jo? Takže já budu muset vzít... Já budu muset vzít Pátka. A musíme udělat tady to zvláštní akce zúrodnění, tohleto. Takhle blbě. No nic lepšího asi nevymyslím. A nebo by se mohl jít na lov. A to, ten kozel je tam chudák vzadu někde. No, protože potřebuji kůže. A to mě pak tam někdo zabije zase. Já musím udělat tohle zúrodnění, no, sakra. Jinak se nehnu. Takže takhle, no, a pes tam nebude dělat nic. Jak bych to mohl udělat jinak? No, nijak. No, takže takhle, já jsem udělal zúrodnění teda. Konečně mám kopce. Musím tady něco označit. Cihly můžu. Bubny. Lucerna, kterou jsem potřeboval na začátku. A v 9. kole ji ještě ani nevyrábím. No, to je marný. Tak to bylo tohle. A tady po třetí jdu vyrábět oheň. Hurá. Po třetí se to povedlo. Sice mě to zranilo. Trochu mě to ožehlo. Ale povedlo se. Tak, to je konec akcí. Dá mi to palisádu, kterou mi tady něco zničilo. No. A můžu jít dál. Tady jsem, poprvé, když jsem to hrál, tak jsem tady s tou červenou kostkou měl štěstí, že mi nic nepadalo. To je pryč. Ano, je to pryč. Dva deště mi nevadí. Tři deště to už mi vadí. Přeškrtlej banán, to je zahodit jídlo, jo. Co znamená červená kostka. Asi je to zahození jídla, doufám, že jednoho. Počasí si najdeme. Počas kostka deště, kostka hladových zvířat. No to je hezký, že jste mi to tady popsali, ale co to dělá tady? Odhoďte jedno jídlo. Uhum. Takže odhazuji jedno jídlo. Pak jsou tady tři deště, dva vynuluju střechou. A tenhle blbej jeden... Musím odhodit jídlo a dřevo. To je blbý. Ale nic s tím neudělám. Aspoň jsem se toho zbavil. A teďka musí dvě děti jíst a já jsem skončil. Neskončil jsem. Dítě, teda dítě, kuchařka vykuchá kořalku. Počkat. Ona mohla vykuchat kořálku. Není to jedno. Moment, já jsem tady měl tohleto. Měl jsem jídlo dřevo. Když by uvařila kořálku, tak bych zrušil tenhle ten, jo, ale ono je to asi na stejno, protože
Když bych to udělal tak, jak jsem to udělal. Ne, není to na stejné, jako získám dřevo. Jo, takže ona udělá kořalku, zničí tenhle mrak. Takže já jsem v klidu. A teďka jdu na noc a v noci se nají jedno dítě, nají se druhý dítě. A potom by mohla ještě tady vyrobit polívku z hřebíku pro mě, abych nedostal dvě zranění, to asi jo. To stojí taky tři, to je drahý, to je hrozný. Takže jsem se najet i já. A můžeme jít na další den, který má stejný věci jako ten předchozí a tady se děje něco blbýho. Noční můry. Ano, to je to, čeho jsem se bál. Že mi přijde. Celou noc vás trápily noční můry o pohanských bozích. Jste vyčerpaní. Polož přehoz na pole akce budování, sběr a průzkum. Dober jinou kartu. Budování, sběr, průzkum. Dober jinou kartu. Hádka. Všichni jste vyčerpaní. Jakákoliv drobnost se stane důvodem hloupé hádky. Nebylo to tam před chvílí. To by vysvětlovalo to, proč mi chodí pořád ty samý karty. V tomto kole nemůže být žádná akce s výjimkou usmíření provedena pomocí dvou různých hráčů. Což mi nevadí. Já jsem tady sám. Když to půjde pryč, každý hráč odhodí odhodlání a morálka dolů, to mi nevadí. Poloviční úroda. Co se děje tady? V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Skvělý. Takže žádný suroviny, no tak to bude jednoduchý. Takže já se tady vylečím, protože mě to bude vraždit, asi mě to zavraždí. Což mě teda asi zavraždí, no. Produkce nic. Protože já nebudu mít čím nakrmit děti. Ono by to šlo nějak přežít. Kdyby to nebylo omezené na těch 12 dní, tak bych teďka třeba ulovil zvíře, tím bych nakrmil děti. Ale pak nestínu postavit všechny ty věci. Což nestínu stejně. Kdybych měl teďka... No to stejně vůbec nejde. Když měl teďka tu produkci, tak mám dvě jídla a stejně mi jedno chybí, že jo? No nic, ale tady by mi mohly padnout třeba tady ty deště jenom a bylo by to v pohodě. No takže co teďka? Já nemám žádný jídlo, to je ten největší problém teď. Co s tím? Můžu stavět. To je jediný, co chci. Musím přehodit úspěch. To je jedna komplikace. Druhá komplikace je, že já stejně budu muset jít na to zvíře, protože nemám kůže. A taky tady mohl být nějaký bonus, že když člověk prozkoumá celý nebo poslední dílek ostrova, takže dostane, já nevím, 5 kůží a 5 jídla a 5 dřev. To by aspoň vyvážilo tu náhodu, kterou jsem tady, tu smůlu, že jsem tady před posledním dílku měl teprv ten terén, co jsem potřeboval, tak bych ještě teda vyzkoumal jeden a dostal bych tady ten bonus a tím bych to trošku tady vyvážil. Ale ani za to nic nemám. Takže já budu muset jít na lov, no. Takže pátek tam půjde se psem na lov. 2 postavy to chce. Na lovu aspoň není žádný přehoz. Ničeho. A já budu něco tady budovat úplně zbytečně. A musím zase na náhodu, no, ještě to musím přehazovat. A ještě mě to zraní a pak mě dodělá to, že nebudu mít jídlo, protože tady umřu nebo něco.
Ne, tam neumřu, já mám pistoli. Tak já jdu vesele vyrábět, já stejně nebudu mít suroviny, že jo. Lůžko. Já už mám oheň, takže lucernu. A asi to lůžko, protože to nic nepotřebuje. To jsou jediné věci, které nic nepotřebuje, ještě cihly. Na zeď potom. A já si dám třeba lůžko, to je jedno. No, asi takhle. Takže jdu na ten lov. A když se loví, tak co tam je? Puma. Teďka nevím, jestli tady tu zbraň můžu použít kdykoliv, takže asi i když to teprve vidím. Logicky mám zbraň u sebe, vidím králíka, nebudu ji vytahovat, kuchnu lukem. Vidím, že je tam puma, vytáhnu zbraň, takže ji můžu použít až teď, když už to vím. Puma. Síla 5, zbraně nesníží vůbec. Jo. Dostanu 2 jídla, 1 kůži, pokud nemáte lék, po boji utržím 2 zranění. Mhm. Dobrý. Takže, aspoň mi to nesníží zbraně. No. Zase ten lék tady hraje roli. Takže já musím použít zbraň, to mi přidá 3, 4, 5, 6 bych měl. To je víc než ona. Takže ji zabiju. Nesníží mi to žádný zbraně. Dá mi to 2 jídla. Záchrana. A 1 kůži, no. Mohlo mi to dát taky 2 kůže, že jo, potřebuju 2. Dokonce 3, no tak to vůbec. A 2 zranění dostane pátek, 1, 2. Tak, to je zabitý zvíře. Úspěšný lov, něco jsem tam nakuchal. A teďka stavění s přehozem. Tak třeba tu lucernu zkusím. Úspěch a zranění. Zranění si teda dám hned. A úspěch musím přehodit. Úspěch. Dobrý. Mám lucernu. A teďka lůžko. To už teda jde pryč. To už nebudu se přihazovat. Jsem taky měl udělat v obráceně. Tady to je míň potřebný. Tak tady jsem měl zrušit ten přehoz, který bych ale stejně teďka nezrušil, protože tady není co přehozovat. Takže tohle jsem zase lůžko nevyrobil. Mám tady 2 odhodlání a něco se děje. Ještě se mi něco stalo. Selhání. Nejsi zvyklý pracovat s improvizovaným nářadím. Morálka dolů. Zamíchej kartu do balíčku událostí. Tak, když si to potom vemu, tak získám 2 odhodlání. No, dobrý. No. Jako dobrá věc. Nijak mi to nevadí, ale radši bych to vyrobil. Ono stejně, to už se nedá stihnout, že 2 dny mám před sebou. Kdybych měl všechny suroviny, tak... Kdybych měl všechny suroviny a teď se mi to povedlo, schválně, jestli by to ještě šlo. To znamená, že bych potřeboval 6 věcí vyrobit. A tady bych měl pomocnou figurku. Takže bych mohl za kolo vyrobit 3 věci. No. Teď vyrobím 6. To by akorát vyšlo. Nevyšlo. 7 jich potřebuji. To nejde a nešlo by to ani. Ani kdyby se mi to povedlo teď. Tak tady mám tohleto. To jsem chtěl právě na začátku a díky tomu, že hory byly až tady. Teda hory tady. No nic. A oheň se mi nedařilo vyrobit. Tak to dopadlo takhle. Takže já můžu jít... Ne, ještě počasí, ještě jsem se chtěl vyhnout tady tomu vraždění. Jídlo zahodit.
Dva deště mě nevadějí, vyruší střecha a dvě jídla. Takže dítě jí, dítěti uvařím druhýmu polívku z hřebíků za tři a sobě mám dát suchary. Nebo to si to mám dát, asi dám suchary. Teďka věřím tomu, že teďka už něco, aspoň ta produkce bude nějaká. To bylo teda v noci. Takže další den. Další dítě. A událost. Přestalo sněžit ještě předtím. Začalo pršet. Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. Morálka rolů. A můžu udělat odstranění stromu, člověka slanem, dostanu odhodlání a strom. Až to jde pryč, bude morálka o jedno nižší. To mi moc nevadí. A tady, když to jde pryč, každý hráč odhodí dvě odhodlání. To už mi teda vadí. Teďka už nemám na hřebíky ani na kořalku. Morálka nahoru. A teďka už mám na kořalku i na hřebíky. Nebo respektive jenom na jedno z nich. Produkce. Hnědej otazník jsem tam nedal. Produkce je plná. Takže mám dvě jídla a dřevo. A akce, takže teďka si můžu stavět, co se mi zachce a stejně mi to k ničemu nepomůže. Takže já jdu stavět a bude se tady dělat toto, takže pátka by to zavraždilo. Takže to musí zavraždit mě, až potom pátek bude stavět, takže já jdu stavět lůžko na náhodu. Kůži mám, takže tady, pytel. Pátkově vlastně. No vlastně nemusím na náhodu. No. Cihly. K tomu mu pomůže tohleto. Svíčky proměním na svíčky a dám to třeba sem. A víc toho asi nevymyslím. No a i kdyby se tohle všechno povedlo, tak ještě potom musím tohle, dva, tři a čtyři a to nevyrobím. Hleda, že by se stalo něco, že mi něco přidá nějakou figurku, nebo se mi vyrobí jedno vybavení, což se nestane. To by se stalo jenom, když budu mít... Vlastně nevím, kdyby se to stalo, nějaký tady to dobrodružství nebo něco. Nebo nález by to mohl zařídit. No takže, pátek vyrobil cihly. Já jsem vyrobil pytel. A tady bude sranda. Hlavně tam bude dobrodružství. A není tam úspěch. To je ta největší sranda. Takže dvě odhodlání. Tohle tam bude stejně otazník. Takže odstraním. A zranění. A ve otazníku mi něco dá ještě tři zranění a je po mně. Zlomený sochor. Hůl, kterou si používal jako páku, se zlomila. Minus jedna úroveň zbraní. Takže tady nic. Počasí. Déšť mi nevadí a boju se zvířetem o síle 3. Já mám sílu 2, to by mi dalo jedno zranění, což nechci. Počkat. Tohle to jsem si se měl šoupnout. Cihly mi přidají palisádu. Pytel mi nepřidá nic. Já už nemám zbraň, jo. Jak to, že nemám zbraň?
Někdo mi sebral zbraň. Víc jsem vstřílel jenom jednou, ne? Co je tohleto za podvody? Nesplet jsem si zbraň náhodou se sucharama nebo něco takového. Přijde mi to nějaký divný. No nevadí. Jako vadí, no, ale jak říkám, stejně už to nejde vyhrát, takže jestli jsem snět zbraň místo sucharů, tak to je úplně jedno. A normálně bych to zvíře teda zastřelil, takže teďka mi dá jedno zranění. A morálka dolů. No a můžu jít teda sem. No tady. Děti se najedí. Ještě jedno dítě musí jíst. Tomu uvařím polívku z hřebíků. No. A teďka musím jíst já. A já už nemám co. Takže musím zahodit jídlo a dřevo. Jídlo nemám. Teda, počkat. Ne, dvě zranění, no. Tak to jsem mrtvej. Já jsem ještě stih umřít. Stih jsem umřít ještě než jsem stih umřít. Na početní. No, tak to je škoda. Teďka zrovna, když jsem se dostal tak daleko, tak by to šlo krásně dohrát. Sice jo, potřebuji tady hodně kůží, musel bych ještě na lov. To by se všechno dalo. Ale tohle, to teda jako to už je výsměch. No, takže tohle se nedalo, no. Tak nevím, co k tomu říct. Už jsem k tomu řekl všechno, co by tady bylo za zvíře. Liška, síla 2. Sranda. Kůži by mi dala. A dvě jídla. No. Hlavně, že jsem si říkal na začátku co nejdřív vyrobit lucernu, no. Ale to nešlo. Ta potřebovala oheň, ten potřeboval hory. To tady nikdy nebylo, až tady. To bych musel zúrodnit, ale tím bych přišel o akci dvou lidí. Jako jo, asi by jsem to měl udělat, i když potom jsem to našel, samozřejmě bez toho. Nevím, asi jo, kdybych ty dvě postavy investoval, takže bych to hned mohl použít, mohl bych vyrobit oheň. Další kolo bych mohl vyrobit lucernu. A pak už bych měl jednu figurku, ale tady já nevím, jestli asi by mi to pomohlo. Asi jo. Měl bych zase o ty dvě figurky méně, co jsem s nima někde udělal. Tak nevím, možná by to bylo na stejno, no. Ale možná ne, ta jedna figurka taky v nějakém kole nebo ve dvou dokonce jsem musel použít všechny figurky na jedno. Takže tam bych stejně by mi to bylo k ničemu. Takže zase tolikrát by mi to nepomohlo. A hlavně i kdyby mi to pomohlo, tak já jsem umřel. To by mi pomohlo jenom, kdybych neumřel a dostal se do posledního kola nakonec. No. Nejspíš. No. No škoda, no. To tak příště doufám, že ty kopce a hory přijdou dřív. I když vlastně to je mi jedno, já si tady nalosuju něco jiného. A pak třeba mi stačí jenom dva terény. A ten třetí vůbec nepotřebuju, to je taky docela o náhodě. No jak říkám, takovýhle hry, oni sice nejsou o náhodě, ale zase jsou. Jak se to nalosuje, jak se co vybere, tak to je taky o náhodě. Ale mělo by tam být něco, co to může kompenzovat. Jak říkám, třeba když už tak dlouho se mi nedaří tady objevovat ten terén a objevím celý ostrov, tak bych za to očekával nějaký bonus, který mi to vynahradí. Což by to tu náhodu kompenzovalo. Ale takhle mám jednoduše jenom prostě smůlu, když je to až tady na konci. A je mi to úplně k ničemu. No, kdybych tohleto objevil, tak je mi to na nic. No, takže dohrát to jde, ale nesmím mít smůlu.
Potom jsem tady teda vyráběl ten oheň ještě na třikrát. To je taky další věc. A buď si to člověk musí spočítat, aby mu to vyšlo na ty kroky, což se mi tak dopředu moc počítat nechce a ani to nejde, protože do toho vstupuje spousta věcí, jako třeba když člověk nemá jídlo nebo něco, tak najednou musí třeba sbírat místo toho, aby šel tady budovat. No a tady ke konci já už jsem nemohl dělat vůbec nic jiného, než stavět. Ještě jsem musel na to zvíře. Takže kdyby to nebylo omezený, tak bych nemusel tolik spěchat a mohl si třeba na zvíře, to bych zabil, tam byla liška, dalo by mi to jídlo, ještě bych žil a mohl bych ještě prostě se o něco snažit. Ale jak se to tady omezí na 12 dní, tak nemůžu jít pro jídlo a musím stavět jak blázen, musím to dělat na náhodu a pak to dopadne tak, že mám smůlu. Tak zase příště.